přichází do rohu modrého Aleksandr Jankovič. Tak po krátké přestávce vás opět vítáme u sledování gala večeru GCF 41 s podtitulem Night of the Legends. Od mikrofonu vás zdraví Jirka Mamut Paluska a se mnou Daniel Barták. Daniel Barták. Takže k dalšímu zápasu. Aleksandr Jankovič, 23 let, 183 cm, 9 zápasů, 5 výher. Včera na váze veliký problémy s váhou. Sám jsem ho osobně vez do sauny, kdy potřeboval ještě asi 2,5 kg udělat během hodiny. Strašně s tím bojoval. Nakonec to dokázal, ale opravdu už to bylo na, řekl bych, skoro na hraně nějakého zachování zdraví, protože už opravdu vypadal, no, už sotva chodil, už ho, jeho tým už ho i musel poponášet a podpírat, protože opravdu vypadal špatně. Dneska je to jiný člověk, já když vidím, tak má 10 kg nahoře minimálně, vypadá líp. Uvidíme, jak se projeví takovýhle extrémní schazování v zápase, uvidíme, jestli s tím umí pracovat. To bude hodně, hodně důležité. No, uvidíme. Může mu rychle dojít fyzička, síla, všechno. Přesně tak, ono se to nezdá, ale má to velký vliv na to, že ta fyzička i síla odchází daleko dřív, než je normální. A je to pro to tělo velká zátěž. Pro to tělo obrovská, vemte si, že většinu, nebo ty poslední kila, 5-6 kg je jenom na vodě. To znamená, že je běžný, že zápasník 2-3 dny opravdu nepije, nebo pije 1 deci tekutiny za den. To je, a o jídle se nebavíme, že jo, tak bez jídla se vydrže dá, ale to pití je to, ale dneska opravdu vypadá Aleksandr velmi dobře. A další legenda přichází. Přibyl! Vašek Přibyl. Velká legenda tohohle sportu. 29 zápasů, 14 vítězství. V 37 letech ještě není až tak starý, že by zápasit nemohl, ale Vašek řekl, že se chce věnovat spíš rodině. To je pro něj teďka ten zásadní boj. Ne boj, ale zásadní radost. Ale nechal se přemluvit k tomuhle poslednímu zápasu a já včera jsem na váze mi opakoval, nikdy neříkej nikdy, ale tohle už je opravdu nikdy, tak uvidíme, jestli to dodrží. Spároval a už se mu moc nechtělo. Ten trénink a ta vůble obětovat tomu úplně všechno, je vidět, že má priority úplně někde jinde. Jo, je to tak. Ale Vašek je velký zápasník, velká ikona. Ano, velká ikona tohoto sportu. V dnešní době se hodně věnuje rozhodcovské činnosti, takže on z toho úplně nevypadl. V oktagonu ho velmi často vídáme v roli rozhodčího. Tak uvidíme, jak se mu podaří se vrátit v roli zápasníka, ale já tomu věřím, že to zvládne. Já mu fandím. Jeho poslední zápas je v roce 2013, kdy prohrál s Miroslavem Štrbákem, což je velký jméno. To je velký jméno, je to tak? Má Pavla Touše jako trenéra. Ano. Pavel už tady dělá opravdu všechno. Tak ještě jednou v rohu modrém Aleksandr Jankovič trénuje pod hlavičkou KR Dušan Silný, 23 let, 73,5 kg, 183 cm. Jeho profi bilance je 9 zápasů, 5 vítězství, 4 prohry. Trenérem je Ivan Djordjevič. Dámy a pánové, roh modrý Aleksandr Jankovič. V rohu červeném Václav Přibyl trénuje pod hlavičkou GCF tým, 37 let, 72,3 kg, 178 cm. Na svém kontě má celkem 29 zápasů, 14 vítězství, 13 proher, 2 remízy, z toho 6 KO. Trenéry jsou Aleksandro Solovjov, Miroslav Vacek, Martin Kubec. Roh červený Václav Přibyl! Tak. Fanouškovská základna. Před námi catchweight fight, minus 73 kilo. Refrín tohoto zápasu je Jan Hancák Voborník.
Jankovič tam má taky československou stopu, když prohrál s Ludovitem Kleinem, Slovákem. Je to pravda. To je taky další velký jméno slovenského MMAčka. Takže je vidět, že oba dva hoši se nebojí zápasy s kýmkoliv, tak uvidíme, jak tohle zájemné měření sil dopadne. First round. Tak. A Vašek hned od začátku. Ano, krásný. Pozor. Pěkně trefený high kick. A ty kopy budou nepříjemný, je vidět, že teda ten zadní, a jedno jestli puškik nebo high kick, tam pěkně Jankovič. Tam ta dynamika. Trefil, je tam ta dynamika, přesně tak. Dobře, ale vaše... Strejchlo to hlavu, ale Vašek se chytil. Teď tam potřebuje protáhnout tu nohu. Potřebuje dostat nohu, ano, přesně tak. A Vašek si to slušně brání. Dobře, výborně Vašek. Prosadil se silově a teď tohle by je jeho pozice, tam si myslím, že by mohl. Teď by se měl ale pohlídat tu rovnováhu, aby nebyl moc přes něj, aby nedopadnul podobně. A je trošku vysoko, myslím si, že by mohl pán vít trošku níž, vidíš to, Dané? Jo. Ale dělá si prostor pro údery. Jankovič tam dobře pracoval tím loktem. Ano, velmi jednoduše si ho nechal Vašek vstát, to je škoda. To jsou velice pěkný kopy, teda, který Jankovič předvádí a tam ten high kick si myslím, že Vaška trošku nachytal, že tam opravdu štrejchnul o tu hlavu vzadu. Ano, a Vašek si krásně povolil. A trošku bez hlavy do toho. Jo, teď to chtěl urvat a zapomněl na obranu. Máme za sebou 2 minuty zatím velmi pěkného zápasu. Určitě. Jankovič nemá před naší legendou respekt vůbec, jo? Nemá. Si ho nezná. Pěkně šlape. Vašek by se měl pokusit se dostat ke kleci, na čemž pracuje, a vstát pomocí klece. Jankovič dobře přebral tu ruku. Hezky to Jankovič přebral. Ruku. Ano, velice pěkně. Zatím to ale nevyužívá, že tam... Ne, už nedrží tu ruku. Chtělo by to hlavou dolů a ano. Začít se zvedat. Tak, teďka zkusím odtlačit hlavu Jankoviče. Dobře. Výborně, Vašek, výborně. Ale nabít záda to ne, to nepotřebujeme. Dobře se ale vytočil, aby nedal úplně záda. Dobře, tam byla stabilita, síla, ale teď tam trošku zaspal, ale dobře, vstal. Výborně, Vašek, výborně. Jo, pozor, to bylo trefený. To jsem se ani nevšel, co tam bylo. Vašek přitom, když se ten klinč... Teďka jako by bruslej, tam trošku klouzelo možná. Buď to klouže, nebo oba bruslej, teď nevím. Bacha na tu páku na nohu. Pozor na to. A dobře, ale Vašek má chuť. 2 minuty do konce. Ale tohle by mohlo být. Tohle by mohlo být. Ale hodně nebezpečný. Ano, to je hodně nebezpečný. Krásně, Vašek, krásně. Mohlo by to tam vyjít, myslíš? Jo. Ano. Dostane tam i tu druhou nohu. Abych to zatím nechal na ten ground and pound. Asi jo, když mu to chodí, ale on mu zvedne hlavu a bude to škrcení. Bude zkoušet, ale tam se ještě nedostal dobře. Je minutu a půl, máme čas. Máme čas, nepospíchej, Vašku, teďka. Není potřeba pospíchat, ne. Ano, tak, radši tak. Výborně. A teďka je Vašková práce. Ale uklidnit to, za minutu a 10 sekund se dá udělat spousta věcí. Dostáhnout si toho soupeře. Dobře si to pohlídal. Škoda, tohle je škoda, tam by chybělo malinko. Jankovič hezky použil tu klec k tomu odrazu. Ano. Zatím se ani jednomu nechce. Teď se nechce. Myslím, že to půjde nahoru. A takhle si postaví. Dobře se Vašek odkop. Dostal se do bezpečné zóny. Pozor na to. Tak, ruce nahoru a Vašek by měl pokračovat v tom tlaku. Teď už je to trošku o morálu. Ano, ale je to velice pěkný kolo zatím. Bacika!
Mám pocit, že to trošku Václav zdává. No, vypustil to teďka trošku, ale je to 20 sekund před koncem, kde se to nestihne už ukončit, si myslím. Ne, ne, dobrý je to, dobrý je to. Vašek se krásně přidrží teďka a oba dva toho využijou těch 10 sekund na odpočívání. Udělali další přestávku. Jo. Krásně, oba dva. To bylo velice pěkný kolo. Tohle to... Tady bylo všechno, tady byl krásný postoj, tvrdý údery, hezký kopy. Pojďme si něco říct taky k tomuhle zápasu. Poprvé svého soupeře viděl Aleksandr Jankovič, až včera na váze při 100 má. Aleksandr ze svého soupeře, velikánský respekt jeho protivníkem. Je sportovec, který od 6 do 21 let se věnoval hokeji od roku 2004. Pak aktivně se věnoval zápasení MMA. Na svém kontě má Vašek přibyl úspěchy jako třetí místo v evropském poháru thaiboxu v Německu 2004. Úspěch na Free Fighting Championship v Německu 2007. No a třetí místo na mistrovství České republiky ve sportovním sambu. Do dnešního zápasu MMA se vrací po 4 letech od oficiálního ukončení kariéry. Takže můžete pozbudit borce do tady dalšího kola. Tady byl Vašek, myslím, nejblíž k ukončení. Končí salt? Tady. Ano. Tak a teď uvidíme, jestli se na Aleksandru Jankovičovi projeví to včerejší schazování. A... Ale vypadá to, že jo, že toho mají oba plný zuby. Dobře. Ale, další no, krásný high kick. Krásný high kick teda. Vašek si hledá to svoje místo pro ten útok, správný timing. Ale padá mu trošku ta zadní ruka. Ale bohužel mu padá zadní ruka a Aleksandr toho využívá. Oh, oh. A teď to ale trefil zase Vašek. Je to teda padni komu padni, mi přijde chvilkama. To určitě. Trošku vidím Vencově obličeje, jestli to mám zapotřebí. Připadá mi to tak taky trošku, ale já myslím, že on je velký bojovník, že to přece nevzdá. Tohle dělá chytře, teď si to prostě drží, chce vstát, tohle dělá velice zkušeně Vašek. Když jsou to body pro Jankoviče. Je to pravda. Kdyby Kimuro tam zkusil? Právě, že ji tam zkouší, nebo aspoň na přetočení. A má jí chycenou, já tam nevidím. Já taky ne. Má jí chycenou, ale myslím, že si to tam Jankovič políde. A Vašek to včas pochopil a vzdal to. Ale Jankovič je hrozně vysoko, já myslím, že by Vašek mohl zkusit přetáčet. Vidíš to? Ano, a máte nám triangle. Já myslím, že to si Vašek pohlídá. Záda. To není dobře. Ještě jsme v polovině zápasu, ani ne? A dobře, dobře, Vašek, výborná. Krásně se to přehouplo na Vaškovou stranu a tady by mohl Vašek musí pracovat. Projevit. To bylo moc hezký stávání, ale od Jankoviče to bylo velice pěkný. On se to moc rychle pustil, jakoby. Jo, jo. Žádný sprawl, žádná obrana. Ale snaží se zvedat, snaží se pracovat. Já myslím, že u toho má plný zuby. Jo. Teď se tady trošičku láme ten zápas, láme se morálka v zápasníkách. Ale Jankovič se tam nedokáže udržet na těch zádech. Ne. Ale přijde mi, že Vaškovi se už úplně nechce vstávat, tak jak, jak předtím. Teď, jo, víš, teď už jim, no. Já si myslím, že správně to ukončil. Jo, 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 správně to, velmi správně to ukončil. Rozhodčí to správně ukončil a Vašek velice slibně rozjetý zápas, bohužel prohrává, ale po krásném výkoně, tady se není za co stydět.
To byl od obou zápasníků vynikající výkon. Určitě. Ale asi se i na tom Václavovi projevují, že ty priority jsou opravdu někde jinde. Je to tak. Když ta hlava funguje jinak, než by měla. Poprosíme oba dva fightery do středu oktagonu. Jo, určitě, ale tady bylo vidět, že to trefil a výborně Hanzák do toho vstoupil, výborně. To bylo v pořádku, absolutně. Dámy a pánové, vítězem tohle zápasu catchweight fight minus 73 kilo. Vítězem tohle zápasu se stává Aleksandr Jankovič. Ale potlesk taky pro Vaška Přibyla, který se vrátil po 4 letech zpátky do oktagonu od oficiálního ukončení kariéry. Takhle za mě potlesk obou dvou zápasníkům velikánský. Rozhodně. All of you for coming on this big event. Also want to thank my cornerman Vaso Bakočević, Ivan Đorđević Icko, my teammates Savo Lazić, Nemanja Milošević, Filip Ujić. Also my medic here in my corner. And at the end, I want to show respect to Václav Přibyl. He's a true warrior. 30 professional fights. Guys, it's a lot of fights. Thanks one more. To bylo moc hezký. Tak. Tohle se povedlo. No a jenom připomínám, že před námi GSF 41 Night of the Legends. Také váhovka minus 100 kilo. Rozhodně se nenechte ukrutnejšit to.